byla zůstala lahet nějaká. Budeme spíše ústní voda, protože jich tady nechali. Já už přivádím další hudební mít dnešního večera a je to gajdošská muzika ze Staré Břeclavy. Bývá dobrým zvykem, že na Hudecký dnech vystupuje zástupce podluží a tentokrát to budou přímo domácí starobřeclaváci. Muziku založil v roce 2011 gajdoš Jan Vňař, který v sobě přebral odrostlé muzikanty z národnostního souboru Břeclavánek. Samozřejmě svého syna Jana Vňaře. Dále je Lukáše Zonigu. A basistu Jana Čapka. Teď se do muziky začal zapojovat také nejmladší syn Peťa. Peťa, to chce nám ukázat. Peťa zpívá, hraje na grulu, to je velice se dá na grulu, tak je to někdo si verbíš, ale umím, jestli dneska uvidíme nebo neuvidíme. Muzikálně jdou cestou starých podužáckých gajdošů, kteří hrávali na různých zábavách, svatbách i v kostelích. V repertoáru muziky se objevují písně převážně skokového rytmu, ale nebrání se ani písním milostným a bojanským. Za svého působení gajdošská muzika navštívila různé festivaly, a to i mezinárodní Gorolské Šviemko Jablko, či mezinárodní festival ve Strakonicích. Pravidelně se účastní fašankového gajdování na Slovensku. Na domácí půdě se účastní na besedách u cymbálu a nočních koncertech. A podíleli se také na nahrání CD Slovácku kroužku ve Staré Břeclavi. Dámy a pánové, gajdošská muzika Stará Břeclava.
Na zdraví. Jdeme.